Tarara. OK, takže já zdravím všechny druhy tady Vedry a vítejte u dalšího dílu, ne dalšího, jsem blbec, prvního dílu naší série League of Legends Marathon. První důvod bych chtěl zjistit, proč mi nefunguje ten přehrávač, který má být tady dole pod tím. Já ho restartuju, pokud se nebudete zlobit. Snad se nikdo zlobit nebude. Tak, to jsou prostě vychytávky, které já nemám vychytaný. Dobře, už to funguje. Tak jo, můžeme se dát do hraní, budeme hrát teda normálky, blind pick, protože na rankedách si nebudu riskovat hrát čempiony, který vůbec neumím, a nebudu riskovat to, že občas budu trolit, což samozřejmě je v plánu. Jako nebude to taková ta série, že bych jenom prostě hrál, jako fakt naprosto vážně, samozřejmě občas se bude trolit. Úplně se těším, až bude Blitzcrank, to bude... Dobře, naším prvním čempionem v této epizodě, vy to už víte, já ne, Akali. Dobře, bude to Akali. Co to? The fuck? Dopíši, že mám jenom tyhle čempiony? To mám jenom po L-ko? Nevím, dobře, buguje to? To nevadí, já se s tím smířím. Akali, co jdeme? Top, slash mid. Instalog, jsem douchebag. tohle za tohle dostanu takových reportů, až budu hrát. Instaloky prostě. Tak jo, máme skin na Akali, ačkoliv za ní téměř vůbec neumím. To bude vtipný, já jsem se ho koupil, protože byl ve slevě, říkal jsem si, začnu za ní hrát, naučím se to za ní, koupil jsem si skin, dokud je ve slevě a pak z toho naprosto sešlo. Popravdě na Akali ani nevím co pořádně buildit, ale to nějak vychytáme. AP runy, nevím, jestli to je nejlepší volba. Nevím, rozhodně bych měl možná, ale na mě skoro není vidět co na té webce, to nevadí. Rozhodně bych měl mít spíš něco i na AD, protože, a hlavně nevím ani co na Akali buildit, co ze začátku koupit, rychle musím něco vygooglit. Ideálně na Champion Selectu. Akali, ano, to je přesně to, co chci. Je tady od někoho známýho? Byl Westrice, to by mohlo jít. True Twilight Swale, to by fungovalo. Tak, hele, zbytek našeho týmu, máme super support Zaka a celkově se nějak složilo ten tým, protože jsem rád. Bude to vtipný, že snad tím to nebudu kazit. Takže runy, samozřejmě tady má na attack damage a na AP, no, takže máme špatně runy, ale s tím se budeme muset tak nějak jako asi smířit. Protože já jsem se na to nepřipravoval a runy na Akali jsou docela důležitý. Nedělám vůbec nic. Tak, uvidíme loading screen, ano, funguje v pohodě. Urá! To mám radost, že se mi zatím nic nepokazilo. Chci podívat, co tady doporučuju kupovat na to Akali za začátku. Boty a 3 poťáky nebo Doran's Blade. No boty a 3 poťáky se mi zdají lepší, ale možná šlo by začít ještě s něčím jiným. No 9 poťáků už nemůžu. Tohle jsou strašně starý guidy. Co je tady doporučený? Armor 3 poťáky, proti komu hrajeme na topu? Fiora. OK, Fiora nebo Elise, ale to bude spíš Fiora mid. Teda Elise mid, Fiora top. Dobře, uvidíme, co z toho vymáčkneme. Ajajaj. Já vůbec nevím, jak, co budeme dělat. No dobře, to se nějak podá. Ezreal má wooden PC, no tak to je krása, ty vole. To se mi hodilo. Všude jsou na ní bota a 3 poťáky, no, tak bychom nad tím mohli celkově jako řídit.
celkově na ní mám ty runy fakt blbě, jak na to teď koukám. Ale tak s tím už nějak přežiju. The epitome of an assassin. To je starý strašně. Season 1, The Master's Guide. Dobře, tak počkám, až se nám to nahoduje. Super. To jako je jako váčnej. Jsem dneska doma, je dneska pátek. Jo, pátek. Jsem dneska doma, protože jak si tak si nemocnej. A není mi zrovna nejlíp. Ale naštěstí mě tolik nebolí v krku, takže natáčet můžu. Já se jdu podívat ještě na vaše odezvy k tomu úvodu. Protože jsem ho jakoby uploadnul před chvílí, tohleto video bude asi až v podstatě vzhledem k dnešku bude zítra. 43 lajků, 10 dislikeů, to je hodně. To je hodně. Tyjo, 10 dislikeů, no, to není špatný, no, tak evidentně se to ne každému asi líbí, no, nevadí, mě to série bude bavit, takže máte smůlu. Sice mě to krape demotivuje, což nemám zrovna největší radost, ale co mi zbývá, že jo? Nebudu kupovat nakonec ty boty, koupím si armor, páč jsme proti Fioře a navíc já mám docela velký movement speed na to jako, že je to basic. Protože třeba AD který běžný má 335, tohle je Miss Fortune, takže no třeba Amumu má 335, Nidali 337, to bude mít nějaký runy nebo mastery, Skizak taky 335, takže Akali to má relativně v pohodě. Vidíme, co s toho vymáčkem, no, proti Fioře mají Rengar, a Rengar začíná běžně asi na red buffu hádám, nebo na blue, nevím, uvidíme, pokud by začínal na blue buffu, tak by se mi to docela hodilo, protože by sem šla Fiora v podstatě, já bych ji tady mohl z začátku trošku znásilnit, aspoň na ní procnout tu marku. A no, to je všechno. Já jsem nic jiného říct nechtěl. What the fuck? Prostě jen tak. Zak, tyhle. To je týpek tohle. Ale jako dobrý, no, hraje supporta, to jsem rád. Uvidíme, co je proti nám na tom topu, no, snad to nebude moc umět ta Fiora, protože já jsem jako v louku obecně lama obecná. A nerad bych to jakože toto pokazil. Já ještě nevím, jestli si to mám dát na sluchátka, ale snad to audio zase tak špatný nebude. Ale Fiora tady zatím není, to by signalizovalo to, že bude, jo. Rengar začínal na blue, takže Fiora by měla jít tudy, jenže já si nechci nechat utíct creepy. Ne, počkej. Dobrý. A ještě tudy ani nešla, máme všechny, to je super. Že Fiora blbá není, to je dobrý vědět. Tak nějaký ten pouk na ní získáme. Sakra, to jsem nechtěl. Dobrý, mám ho. Možná jsem si nemusel brát první Ečko, ale to nevadí. Tím pádem teďko jsme si na ní udělali výhodu, protože ji v podstatě zonujeme a ona nemůže tady teďko nic, ona se musí držet zpět. Nejspíš šla... Tyjo, 2 creepy jsem mysnul, to bylo hodně špatný. Docela mě děsí, kde ta Fiora je. Už tady docela dlouho není. Ježišme, já jsem vůbec neviděl, kolik má životů ten creep, tyjo. Máme level 3, ona má level 1, tím pádem jako jsme si na něj udělali krásnou výhodu. Nevím, jestli to můžeme proměnit v kill, asi ne, protože ona se drží strašně back. Ale máme 19 creepů, ona má 2, 3.
A přišla u velkýho. Zaútoč na mě, no jenom na mě zaútoč a jsi mrtvá. Bojím se junglera, protože Rengar by mohl být nebezpečný. Tím pádem to teďka necháme napušovat. Super, je to pod turetou, to mám radost. Potřebujeme ji nechat napušovat, aby jsme mohli být trošku ofenzivní. Má 12 creepů, máme velkou výhodu o 10 creepů, takže až půjdeme back, tak tu výhodu poznáme. No jak říkám, ta hudba, to už jsem říkal jak v tom úvodu, ta hudba není zrovna zázračná. Ježíš, co to je? Proč tam nemám ikonku? Proboha! Co to má znamenat? Tyjo, nějaký bažíky. Pojď se do toho creepa, nežije. Ne, co jsem to, já jsem blbec, já jsem to hodil úplně vedle. A už to failíme. No tak, proč se mi to... Nedaří se mi zrovna moc, no. Ne, nemyslí na to. No, jsem mrtvej. Dobře, to bylo špatný, to bylo moc špatný, přiznávám. Přiznávám, že na tohle si můžu sám. Ne. No. Nějak, okej. Co koupíme? Asi Hextech revolver, to je takový normální náklady. Dobře, pokazil jsem to, já vím, nekřičte na mě. Kdo má kill? Fiora, super. Já z začátku to kazím. Fakt není možný. No to nevadí, to doženeme. Já jsem na Kali hrál párkrát života. Chtěl zak nějaký solo tam. Support kill. No tu výhodu teda jsem říkal, že poznáme až půjdeme back, tak bohužel nepoznáme, protože Fiora má 1 kill. Což je větší výhoda. Ale není to Frostblast naštěstí. Aspoň něco na tom je pozitivního. No pozitivního. No víte jak. To myslím. Jestli nevíte, tak si to nevěděte. No už máme ultinu. Ne. Co ta Fiora? Kde je? Pořád. No to je úplně zvláštní, vždycky tady tak dlouho strašně není. Bojím se docela Gengara. Ale tak jako teď tady ta Fiora ztrácí XP, takže to je pro mě naprosto výhodné. Jsem nemusel mysnout toho creepa. To, kde ta Fiora může být, tohle už je fakt zvláštní. Já už tady je. Ne, proč Turet, proč? Tak musím asi počkat na stack a zabijem jí. No problém. Ty vole. Pojď mi. Mám stát. Co děláte nedělí? Byl docela fail, ne?
To byl celkově jeden velký fail tohle, ale jako... Vyvázl jsem z toho dobře. Sice nemám kill, jsem mohl mít. Oh fuck, Rengar. Co ten tady dělá? No. To Amumu. Random Amumu prostě tady, tyhle. Vidíš, že tady není prostě, a stejně sem jde. Ale jo, možná by to mohlo být dobře tohle. Remain focused. Symmetry in all things. Ruffle! Dead ult! Tread lightly. Tohle byla OP ultina. Amumu? Amumu! The fuck? Amumu! Zabij, nebo tě zabiju! You fucking kidding me! Ty vole! Tohle bylo brutálně dobrý. To bylo brutálně krutý. Nic neříkám. Nic neříkám, ty vole. Jenom facepalmu. Jo, jako taky jsem zafailil, ne že ne, ale já jsem čekal, že mi ten Amumu pomůže, on totiž to tady, jak já ukazuju na obrazovku, vy to nevíte, on to obešel tady prostě a šel tudy a najednou se vrátil do tohohle buše. A ne, že by mi šel pomoct, protože ta Fiora do mě šla all in, ale prostě on, ty vole, a ještě vysne kvéčko prostě. Dobře, náš Zak má killing spree. Bože, nemám z toho zrovna nejlepší pocit. Ježiš, a ještě mám lagy, ne, to nechceš, lagísky ne, já jsem v tom nevinně. Another unworthy opponent. Deftly I travel. Někoho zabili, Elise, to je dobrý. We travel the same path. Random Ezreal ultina, OK. Ezreal ult, tečka random. Si položíme wardu hned potom, co to trošku napušujeme. To já nechápu, kde se tady... On gangoval s ultinou, ten Rengar, tím pádem... To nedal nic moc nedělat, no. To jsem neměl šanci v podstatě vidět, že ten Rengar zrovna ganguje. Ale mohl jsem ho teoreticky zabít, protože... moje chyba tohle. Tohle byla moje chyba. Opět. No, asi si budu muset dávat ty wardy dál, než jsem, ale jsem spíš, no. Nevermind. 0-3-0. Dobrý skóre. Výborný. Paráda. Krásně nám to jde. Vůbec nefailíme. Skvělý. Nedokážu si to představit líp.
Hesitation Vlastně is the dokážu, seed no. of defeat. Vůbec, prostě. Zomrem. Jsem strašně naštvaný, protože mi to vůbec nejde. Ta Fior má 3-0. A má 30 creepů, takže jsme na tom jako zhruba stejně. Pořád itemama. Through Twilight's veil. Ne, já jsem neprosnul Marku. God dang it. An ally has been slain. Agreed. Rampage. Naše misfortune je Rampage. To je řádně dobré. Understood. Ona na mě dala Ignite, fakt. To je dobře. We travel the same path. Symmetry in all things. Třeba víc taků. Generují se na nás moc pomalu. Ty vole! Seriously? Jaký má cooldown na té ultině? Vážně? Jaký na tom má cooldown? To jsem nečekal. Já jsem tak špatnej. Tyjo, tak tohle bylo fakt hnusný. Já pokaždý vyhrávám ten 1v1 trade a pak to úplně zahodím všechno prostě, jak kdybych celou dobu nic nedělal. Ježišmarja, to bude, ale já se schválně podívám. 21 dislikeů na úvodu, 25 dislikeů na úvodu té nové sérii. Through Twilight's veil. A k tomuhle prvnímu videu se vsadím, že bude minimálně 50 dislikeů. Vsadím se, že jo. Protože tohle je fail. Ale ve druhém videu to snad napravíme, no. Druhý čempion je Amumu nebo Alistar? Alistar. Tak to nevím, jestli napravíme. Protože to budu pravděpodobně support, ne to doufám si na Alistar mid. To jsem nikdy nehrál. Dobře, nezbývá nám asi nic jiného, než teďka začít trošku pomáhat týmu. Řekl bych, že jsem docela dost nafarmenej, tím pádem mě budou podceňovat, páč mám 0-4-0. Tak jo, jdem se podívat, hele, tady na midu by ho měl mít, toho Rangera. Dobrý, nice. OK, tady náš midař evidentně tady není. Ten je tady, no dobře, tak si vezmeme aspoň Wrighty. Golemy. Protože se potřebujeme trošku nafarmit. Fiora snaží o lane freeze, takže ji necháme, ať si dělá co chce. Dobrý, už to se trošku napušovala. Ve farmě bych řekl, že ji docela dáváme, no. No, Hanže má 4 killy, no, prostě. The fuck! The fuck! Dobře, ty vole. Co to bylo? Proč se mi tam položila? Co to sakra je? Ty vole, teď má ultinu, ale jsem čudeli. Fuck off. Já jsem vůbec tu vardu nechtěl použít, co to bylo? Má lifesteal, že? Ano. Má poťáky. Double kill, hezky.
Haha, lol. Trololo. To byla první věc, co se mi v tomhle meči povedla. Symmetry in all things. Your team has destroyed a turret. Ale stejně mě teďka zabije. Your team has Understood. destroyed a turret. We travel the Ty ale same ta Varda mě jako docela irituje. A ne, že ne. another unworthy opponent. Whatever's necessary. Through Twilight's veil. No bože. Co? Nedalí, de fakt? Co děláš? Hesitation is Tak jdem ji zabít, nebo jak? main focus. Ty vole, já si nejsem jistý, že chceme fightit. Ty vole, Amumu, chytil, pojď! Co tady dělá tahle pizda? The fuck? Jak je tam zabili? Tohle byl? Tady jo. A nejhorší na tom je, že já mám kill, tím pádem se resetují goldy za mě. Oh shit. Všechno kazím. I give up. Pak jsem špatný. Oh bože. Your turret has been destroyed. Sám koupit další. Jsou nějaký boty, co? Si koupit asi proti Fioře tohle. A tohle by se mi možná hodilo. We Takhle. travel the same path. A asi bychom měli defovat mid. Možná jsem měl koupit boty na Magic Resist. Tohle nebyl dobrý nápad. Through Twilight's Když veil. oni mají jenom Elise AP. Symmetry in all things. Understood. No jasný, a tankovat, určitě to budeme tankovat, ale skvělý nápad. Agreed. Tread lightly. Nice. Enemy has been slain. Docela dobře, Zak. Nechtěl jsem na někoho používat revolver, protože jsem to nepotřeboval upřímně. Legendary. Pěkně. Tak mě tým potahal. Destroyed a turret. No naberte to. Your team has destroyed an inhibitor. No fuck. Tread lightly. No, já bych měl už zničit minimálně tu je to na topu, protože teďko Fiora za prvý je mrtvá a za druhý tady nějakou chvilku nebude teď. No tak si to vezměte ty buffy, pro boha. Main Však focus. o tom každý ví. Tak si to vezme Zák, ne? Možná by mi mohla ta Honor delí pomoct. lives.
through Twilight's veil. Sakra. Deftly I travel. Sakra. Whatever's necessary. Ne, to jsem neměl dělat, to jsem neměl dělat, to jsem neměl dělat. No, coži, prosím, coži. Ally has been Jaký to je, co, když jsem laker? Aha. Symmetry in all things. an ally has been slain. Hej, dole, Ezreal, to mi soloval. No, on neměl to, Zak neměl životy. Možná měl jít back už předtím. Has destroyed Yep. a turret. We travel the same path. Už budeme konečně dávat nějaký trošku damage. Mohli bychom dohnat trošku tu killovou propast. Bylo by to moc fajn. Understood. Super, máme 2 turety. Tak jako tady asi teďka se nic nikdy nebude. Mohli bychom barona. Myslím. Unnecessary sacrifice. Brzo, ne. Musíme vyhrát ještě jeden teamfight a pak můžeme. Mám pro jistotu varnu tady ten bush. Tak by se o něco snažili, ale řekl bych, že jsou... A já musím jít defovat top. Fiora bude chtít získat turetu, protože tam ztratila 2, takže bude chtít teďka získat 1 pro sebe. Ačkoliv teda Fiora má 4-4, tak já bych řekl, že jsem tak zhruba na stejný úrovni s ní teďko. Protože ona nemá skoro žádný creepy. What about Baron? Go, go, go. A jdu rychle sem, protože tady se něco děje. A musíme tam být, wow, ten Nidalee nakládá. Super. Baron, Baron, Baron. To ještě neukončíme, mají 3 živí. Jo, zase je teďka na hlas hudba. No, ačkoliv na to, že jsem jakoby docela dostával, tak jsem teďka strong. We travel the same path. Wow. Dobrý, tak ve finiši máme ještě dokonce kladné skóre. Jo, dobrá hra. Začátek se opravdu nepovedl, měli jsme 0-5, ale je to bylo 0-5, 1-5, já nevím, co to bylo. No, jsem spokojený s touhle hrou. Takže, jo. Ještě zapneme klienta. Já vám děkuju všem za slednutí tohle videa a zároveň všem, co tady jsou na livestreamu, ačkoliv jsem nečekal, že tady někdo bude. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, pokud ne, tak samozřejmě je to na vás, zanechte dislike nebo tak, ale řekl bych, že pokud se vám tohle video nelíbilo, tak se do téhle části ani nedostali, takže není co řešit. A jo, mějte se hezky a zatím čahoj. Jo, teď jak se to vypíná.